Ahoj kačeři, já vás vítám u čtvrtého dílu a tentokrát se podíváme na to, jak si do GEU dát alternativní mapy. Možností je několik a my si je ukážeme. Můžete buď použít mapy stažen z internetu a použít mapový témata, který najdete na internetu, případně u některých mapových témat funguje vložení i stínování na mapě, takže ta mapa potom vypadá fakt dobře. A nebo můžete použít mapové dlaždice, to znamená, že pomocí odkazu se online můžete odkazovat na nějaký veřejný server, který ty mapové dlaždice používá a vy je vlastně tak můžete vidět přímo v programu. Tady teď na obrazovce, to, co tam vidíte, jsou nějaké ukázky toho, co já jsem doma zkoušel a vypadá to fakt dobře. Takže teď se trhneme na naší první část. Teď se koukáme na webový server osm.pavs.cz, kde běžně uživatelé stahují mapy a mapová témata a my se podíváme na to, jak si to stáhnout z této stránky. Použijeme mapu, ostatně je tam celkem podrobně hezky popsáno, jak ty mapy stahovat a jaká mapová témata, takže když si to proštete, bude to určitě jenom plus pro vás. My si teď stáhneme mapu, která se jmenuje Czech Republic, podtržítko ee.map a potom se hned půjdeme podívat na záložku mapová témata a na tý si potom stáhneme mapový téma, který se jmenuje pavs4.zip. To je to, co budeme potřebovat a to, co si ukážeme, jak nandat potom do GEU. Ve chvíli, kdy máme tyhle ty soubory stažený, jak mapu, tak to mapový téma, tak se vrhneme do úložiště svého telefonu, najdeme si to tam, kam se nám to stahlo a uděláme si ideálně nějakou složku, kterou si potom v nastavení nastavíme jako složku pro mapy v nastavení GEU. A do té si ty dvě věci, které jsme si stahli, jak tu mapu, tak to téma, tak si ji nakopírujeme do té svojí nové složky. Ve chvíli, kdy to máme nakopírovaný, tak budeme potřebovat v té složce pro ty mapy ještě udělat jednu podsložku. Uděláme si, ta složka bude mít podtržítko theme. Ostatně v nastavení GEU vás to upozorní, že takovou složku musíte vytvořit. Vytvoříme si tuhletu podsložku a do téhletý podsložky potom následně rozbalíme to mapový téma. Ve chvíli, kdy jsme tohleto udělali, máme připravený používání alternativní mapy GEU a budeme se podívat, jak to nastavit přímo v nastavení programu. Konečně jsme v aplikaci GEU, půjdeme do nastavení. V nastavení potom následně do záložky alternativní mapy. Hned se nám ukáže záložka alternativní mapy a tam momentálně chceme použít offline mapy. Máte tady text, ve kterém je i informace o té složce podtrží to téma. Takže přečtěte, můžete buď dát stáhnout mapy, anebo rozumím, to je ten náš příklad, takže my to v tuhletu chvíli potvrdíme jako rozumím. A jako první rozklikneme tuhletu složku po pravé straně, vybereme si tu složku, ve které máme ty mapy v telefonu a potvrdíme, že chceme použít tuto složku a povolíme ji. Teď to bude pro vás trošku delší, já jsem to urychlil, protože aplikace si potřebuje načíst mapový témata, obzvlášť pokud jich tam máte víc a vy v té složce těch témat kodně můžete mít víc. Když teď kliknete na ty témata, tak si můžete vybrat ty, který tam máte. Můžete v té složce mít jich víc, takže vy si vyberete, zvolíte si, který chcete, případně ještě tlačítkem pod tím výběrem témat můžete vybírat. Pokud toto téma dovoluje, tak můžete vybírat, co na té mapě chcete všechno zobrazovat. To se neliší od jakýchkoliv jiných aplikací. No a teď už doživí mapy
A vidíte, že mapu i s mapovým tématem tam máme. Hurá, sláva, turistické trasy. Samozřejmě to téma by mohlo klidně vypadat jako úplně jinak, podle toho, který si zvolíte. Já na tom obrázku, který jste tam viděli v té předešlé části, jsem měl ještě jedno téma, to je mimochodem taky skvělý, tam se dá použít tyto stínování. No a super. A teď se podíváme na tu druhou možnost použití těch mapových dlaždic. Tak pojďme na to. Tak a ta druhá možnost je použití serveru dlaždic. My opět půjdeme do nastavení. Zase si rozklikneme záložku alternativní mapy. V tuhle tu chvíli vypneme použití offline map. Nemůže nám to běžet současně spolu. A zapneme to horní a to je použití serveru dlaždic. Zase na vás vyskočí nějaké informace, které si prostudujete. Vy totiž pro ten server Dlaždic musíte znát přesnou webovou adresu toho serveru, který poskytuje tým mapový Dlaždice. To se bohužel budete muset podívat na internetu, protože těch variant je spousta, takže si najdete to, co vám vyhovuje. Ve chvíli, kdy jste si to přečetli, dáte rozumím, objeví se tam řádek, do kterého vy zadáte adresu toho serveru mapový dlaždic. Vidíte, že já tam jednu mám. Vy tam můžete dát jakoukoliv jinou. A to je vlastně všechno. Potom vidíte, dáte uložit dole. Otevřete si mapu. A tradá, je tady jedna z oblíbených českých map. Vzhledem k tomu, že jsou to mapový dlaždice, tak ta mapa není úplně ostrá. Je trošku rozmazaná. Ale to si myslím, že na tu funkčnost asi vůbec nevadí. Tak to bylo pro dnešek všechno. A já vlastně ještě na závěr pár informací, které jsem si uvědomil v tuhle tu chvíli, kdy to video končím. Takže si ještě pár informací řekneme závěrem, trošku si to shrneme. A mě během editace toho videa ještě napadlo pár věcí, které bychom si asi měli říct. Co je takový hodně důležitý, je to, že v tom mapovém tématu se vám bude vždycky ukazovat jen to, co si zvolíte. Je tam na to tlačítko v té aplikaci pod těma tématama a tam si vyberete, pokud toto téma umožňuje, to, co v tom mapovém tématu chcete zobrazit. Stalo se mi několikrát, že se ta změna nepromítla hned. Takže vás na to v tuhle tu chvíli upozorňuju a někdy je prostě nutný, nevím proč to tak je, budu to reportovat Ronovi, někdy je prostě nutný tu aplikaci vypnout a znova zapnout. Vím, že je to trošku jako komplikace pro vás, ale upozorňuji vás na to v tuhle tu chvíli, abyste z toho nebyli nějaký rozpačitý, že to nefunguje. Takže někdy bohužel je potřeba udělat tenhle ten krok. Mně aspoň na telefonu se to děje, možná, že vám se to dít nebude. Ale radši vás na to upozorňuji, řeknu to Ronovi a myslím si, že to bude nějakým způsobem dál řešit tuhle tu chybu nebo tenhle ten problém. Pak jsem se zmiňoval o stínování. Viděli jste to i tam na tom obrázku. To stínování jde tam u toho jednoho tématu, který tam bylo uvedený, to Elevate, myslím, se jmenuje. Funguje to skvěle. A Ron ho tam přidal na můj popud, protože jsme vedli celkem dlouhou diskuzi a já jsem mu říkal, že Češi jsou velký turisti a že jsme velmoc pro turistiku a že si na těch mapách jako fakt zakládáme. A že jestli někdo je jako fančmekr na mapy, tak jsou to Češi. On na ten popud se vrhnul do studia těchto věcí. Naučil se o tom hrozně moc a říkal, že dál bude prostě ty mapy vylepšovat, což je obrovský plus pro nás, že jo. Takže to je pro tuhle tu chvíli vlastně asi úplně všechno. Já jsem moc rád, že jste to dokoukali až sem. Bylo to docela dlouhý. Klidně pište dotazy dolů, kdyby se nám něco nedařilo, ale věřím tomu, že jsem to snad udělal tak, aby to bylo srozumitelné pro každýho. A samozřejmě lovu zdar a setkáme se u dalšího dílu, který se pravděpodobně možná ještě znova bude trošku věnovat mapám. Takže lovu zdar, Tomíček z nekomerčního bloku www.zašipkou.xyz a doufám, že jste s aplikací potažmo z videí spokojeni. Ahoj.